které nemůžeme jednoduše kontrolovat vlastní práci, vyhledávat chyby, ale i kontrolovat úplně personálu. Tohle to je hodina HPčka. Docela to je jako je ostrý, nestíhám si zapisovat. Z toho budeme zkoušet, to budeme dělat s toho maturitu. Vaště se. Hej, Dave, o čem to je? Máro, co děláš ty? SMS. Píšeš někomu, o čem to je? Hej, Martino, nečum. Jiným kontrolním nástrojem je analýza hospodaření jednotlivých skladů. Zobrazuje přehledně všechny pohyby položek skladu za dané období od počátečního po koncový stav. Hodnoty stavů a pohybů pohledu práce zahrazovat jak kvantitativní jednotka, tak i ve finančním jednotka. Prej nám to dokáže sečíst zboží. Je to jako docela promakání. Někdo to dělá kalkulačkou a někdo nás to učí takový program. Pojďte smrtí v podpaží. Už tam má asi koláče. Srdcem restauračního pokladního systému je postace, který na jednu stranu spolupracuje.